I were a boy, even just for a day, I roll out of bed in the morning and throw out what I want up and go. Train me with the time. Yo! I'm 370 girls. I could eat with who I wanted, and I'll never think I'm running for it. Cause they stick out from me. If I were a boy, oh, Jesus. Ja chcem, aby si bola v mojom týme. Ja neviem, čo ti mám povedať. Ja som proste presvedčená o tom, že nemôžeš uloviť lepšie, než že si vyberieš mňa, pretože strašne by som chcela s tebou spolupracovať. Si myslím, že k tvýmu hlasu, ktorý je v nižších tónech úžasný, úplne krásny, se hodí krásná roková balada. A slyšela si od Dary niekdy nejakú rokovú baladu? Tak já si myslím, že to bychom spolu dali dohromady. Já bych chtěl měl ve svým týmu, ať to nezdržu. Úžasný zpívání, krásný. Viděla si ovace publika, to svědčí za vše. Krásnej sametovej alt. Nádhera poslouchat tě v těch nízkých polohách. Myslím si, že vůbec nejsi rockovej typ. Naopak tobě budou sedět písničky jako Whitney Houston, Mariah Carey, prostě to, co cítíš. Tak je ten americký střední proud, jasnej, danej. Takže já jako... Ale to je staré. Nějak nebudu přesvědčovat. Ve střední proudu je miliony. Nech mě mluvit, Pepíčku. Ty jsi zo Slovenska. Já tam budu mít letos, myslím si, že pár dobrých koncertů. Beru tě tam jako hosta na mý koncerty, protože seš přesně to, co potřebuju, aby mě to trošku oživilo, to moje publikum. Takže je jenom na tobě, jak se rozhodneš, ale v mým týmu si myslím, že budeš mít super, super servis, který ti můžu nabídnout. Tak já jsem si vypočul všetkých, co ti ponukli, a já vás teda zabijem. Pretože Beyoncé je R&B spevačka, takže z toho usudzujem, že máš rada R&B. Beyoncé je taká nová spevačka. Myslím si, že Mariah Carey a tieto Whitney Houston, to sú také 90. roky, čo si myslím, že ty si podľa mňa niekde inde. A vychádzam z toho, že robil som s Tinou, s Anitousou, s Darou, to sú také novodobé R&B spevačky, s ktorými sme spravili aj nejaké hity. A na základe toho znamená, že mám na to čuch. A keď chceš ísť niekomu, kto má na to čuch, na progres a tieto nové veci, tak poď ku mne. Pretože si myslím, že budeš v dobrých rukách. Teraz je na tebe, koho si vybereš. Presne to, čo som chcela počuť od niekoho, som počula od... Poď! Tak si vyberám... Michala Davida. Wow! Tak to jsem rád. Ahoj, vítám tě v mým týmu. To je super.